Pomoc hlavně seniorům v dalších dvou oblastech nabízí město Frenštát pod Radhoštěm. Pracovníci odboru sociálních věcí radí i těm, kdo řeší problémy v souvislosti se zvýšením cen nebo ukončení činnosti některých prodejců. Město vydalo leták s kontakty na důležité instituce. Aby lidé věděli, kam se obrátit, nejlépe v úředních hodinách samozřejmě, a za nás můžu říct kontaktní telefonní číslo. Samozřejmě platí telefonní čísla, které máme ve standardním seznamu na sociální pracovníky, ale toto je mobil, které si děvčata předávají, a v pracovní dny městského úřadu kdykoliv může někdo zavolat a může se poradit. Telefon je tedy 773 047 765. Další akci, kterou město pro seniory chystá, je vzdělávací seminář o tom, jak používat moderní techniku. Ve spolupráci teda s agenturou Moudrá Sovička a s nadací Vodafonu, ale taky s knihovnou tady ve Frenštátě, uspořádat seminář pro seniory 65+. Jak na mobilní telefon. Nicméně není to pouze na mobilní telefon, je možné se samozřejmě použít i třeba tablet. Čtyřhodinová přednáška spojená s praktickými ukázkami pro mírně pokročilé uživatele chytrých telefonů a tabletů je určena pro maximálně 15 účastníků a chystá se na čtvrtek 17. února do Domu kultury. Zájemci se mohou hlásit už teď. A pro úplné začátečníky v odpoledních hodinách v jídelně Domu s pečovatelskou službou na ulici Rožnovská bude odborník, který vlastně bude napomocen, bude učit s ovládáním, s tím, co to všechno ty dnešní technologie vlastně umožňují. Možná to některým opravdu rozšíří obzory a zjistí, jak chytrou záležitost doma mají. Určitě je vhodné si přinést vlastní zařízení. Zájemcům, kteří ještě chytrý mobil nemají, její pořadatelé na místě zapůjčí. Veškeré informace k oběma akcím najdete na webových stránkách města. Desátou abonentní koncertní sezonu zahájili v úterý 18. ledna ve Frenštátě pod Radhoštěm. I tentokrát dostali prostor na pódiu žáci místní základní umělecké školy. Píseň o čarodějnici Saxáně zaspívala Tereza Juračáková. Hlavním hostem byla tentokrát zpěvačka Leona Machálková. Připravila jsem celovečerní muzikálový koncertní program, který se jmenuje Muzikál moje láska, a je to vlastně taková procházka po krásných rolích, kterým je opravdu osud, život a lidé, kteří mi důvěřovali, nadělil, takže vlastně pozvu do muzikálů West Side Story, Jesus Christ Superstar, samozřejmě do těch českých, jako je Drákula, Monte Cristo, Hamlet nebo třeba Angelika, ve které jsem hrála. Leonu Machálkovou doprovázenou sedmičlennou kapelou uznávaných hudebníků doplnil také zpěvák Radim Švab. Mám skvělou kapelu, budeme snažit do toho investovat nejen to, co máme nacvičeno, ale i kus toho svého srdce jako poděkování opravdu lidem, kteří i v této době jdou za kulturou. Kromě jedinečných hudebních zážitků nabízejí pořadatelé předplatitelům abonentních koncertů i další bonusy. Po každé také sklenku vína na přivítání. Na každém z koncertů losujeme poukaz dárkový pro dvě osoby na večeři v hotelu v Trojanovicích a máme připravený samozřejmě i tradiční zážitkový poukaz, který losujeme na tom posledním závěrečném koncertu. Je to zážitkový poukaz pro dvě osoby, který obsahuje kulturní zážitek v naší nebo jiné evropské metropoli, zapůjčení automobilu s plnou nádrží, láhev vynikajícího vína a květinu. Další z letošní série 5 abonentních koncertů je naplánován na úterý 15. března. Do Frenštátu přijedou světově uznávaní umělci. Houslista Ivan Ženatý společně s klavíristou Igorem Ardaševem. Vystoupí se skladbami Antonína Dvořáka, Johannese Brámse a Maurice Ravela. Ve Frenštátské Hortenzii letos budou slavit 50. výročí založení. Domov pro seniory ve Frenštátě pod Radhoštěm byl vystavěný v roce 1972 jako zdravotnické zařízení. V čase se toto zařízení proměnilo v zařízení sociální služby a v roce 2013 prošel domov pro seniory zásadní rekonstrukcí, aby odpovídal ubytováním kvalitnímu poskytování sociální služby. Na oslavu a připomínku výročí tady letos chystají tři velké akce. První bude Den dětí ve spolupráci s Městským kulturním střediskem a Astrou. A možná taky nějakým velkým zaměstnavatelem tady ve Frenštátě pod Radhoštěm. Věříme, že po dlouhé době zahrada domova Hortenzie užije a děti tak ty přinesou spoustu pozitivní energie našim klientům.
Hlavní oslavy proběhnou 1. července. V Hortenzii přichystají zahradní slavnost. Nejenom pro naše klienty, ale také pro jejich rodinné příslušníky, pro pracovníky domova, také pro širokou veřejnost. Na zahradní slavnosti nás čeká spousta dobré muziky, čeká nás gulášek a také jedno velké překvapení. A v prosinci tady už po druhé rozsvítí vánoční výzdobu a betlém od řezbáře Josefa Florence z Loukova. My jsme se rozhodli, že z tohoto rozsvícení uděláme pěknou tradici, takže pozveme všechny naše partnery, naše podporovatele a můžeme se těšit na to, že náš betlém se významně rozroste o další figury. Původní domov důchodců byl před 50 lety ve Frenštátě postaven pro vysloužilé havíře z ostravských šachet. Současným posláním domova Hortenzie je dávat zázemí a ubytování seniorům, kteří potřebují pomoc a podporu.